Soutěž? Jaká? Euroregion Dunaj a Vltava. Zvládneme to a za jeden den? Tak to zkusíme, máme skvělý tým. Dobré ráno, je 1. dubna, je asi 6 hodin ráno a vyrážíme směr Pelhřimov a jdeme poznávat krásy regionu Dunaj-Vltava. Teď jsme na Vysočině, konkrétně město Pelhřimov. Je to město kuriozit a i pro nás dnešní den bude kuriozní a proto začínáme prokládaným bramborákem. Loučí se s vámi Kraj Vysočina a vítá vás Jihočeský kraj, kraj rybníků. Jakube, jakou rybu preferuješ? Cože? Kapra? Já mám teda radši sumce. Tak co? Berou? No kapři zatím žádný, musíme si počkat na pstruha. Vracím z Dolního Rakouska a jsem plný energie, protože jsem si pochutnal na místní specialice. Salzburské halušky.
na ty, jdeme si zatrénovat, ne? Tak jo. Jo, tak už to celkem jde, viď? Tak to už můžeme jít do toho horního Rakouska. Super. A já si tam dám bramborový salát. Mám za sebou 30 kilometrů. Dala jsem si místní specialitu kapustičkovou polévku. Tady to opravdu nejde. Jdu na Velký Javor, tam si dám 3 pořádné sezdovky a pak si dám bavorskou pomazánku.
předsedo. Tak třeba někdy příště. A se sluníčkem.